Vondráček, žádná zrada. Babižná maso dodám. To na malé vůzní, tak zkazko ukazují. To je kouzelná hůlka Harryho Pottera. Tak bracho, máme neděli, já jsem se probudil, jdeme na nějakou snídani, jdeme nakoupit. Dneska je nádherně, až jsem. Ale že to se jde do práce. No jo, aha. Co na děláš? Tak to je dobré. Bomba, za mě bomba. Až na ty kořeny na zemi a taky různý píčoviny. Já udělám na kafe. Mě taky. Style. Fuj. Což něco hodně kouzlo pod nožičkou. Fuj. Rozbožené šedá sírová kulička. Dokážu si představit ten bordel tady v 10 lidech. Cítíral. Ty měl udělat potká víc. Jo, to přijde, no. To už nemůžem být tady, ty vole. Jako můžem, ale to nevím, jak by dopadla zahrádka. Ono, že chleba pro rybičky. Tak já jsem myslel, že už to nechci ani. Tak já jsem dal taky papání. Jídlo. Velká bubena! Jo, již tak chvíli mám. Nespal, já nespím. Ve stany. Co? Nespím ve stanech. Ne jo. Velkou? Tatě! Bubenáci! Takhle je to roh na roh. Musíme jít zčeknout.